Tak dobrý den, vítám vás na tréninkovém hřišti u e-floorballu a rád bych vám v krátkosti představil Fatpipe a jeho novinky pro novou sezónu i v téhle nelehké situaci. Tak v krátkosti bych chtěl jenom představit novinku, která už je ale na trhu a jsou to nový barevné kombinace omotávky Wetter the Better neboli WTB. Původně byla jenom černo, šedo, bílá, ale Fatpipe se rozhodl sortiment rozšířit kvůli designu čepelí a budou nově modrá, to znamená Bombay Blue, Coral Green a Burnt Orange. Takže nově budete moct si na novou sezónu pořizovat na hokejky tyhle barevné kombinace obotávek WTB. Tak úplnou novinkou je technologie na šaftech Fatpipe, která se bude jmenovat Low Kick. Bude to technologie použitá na šaftech Raw Concept a na jedné tyči Core. Je to technologie, která vychází z technologie KO, ale bude teda, jak říkám, použitá na holých Raw Concept a Core. Jinými slovy, je to vystužení ve spodní části šaftu, kterým bychom měli posunout ten kick point neboli bod toho ohybu níže pro kvalitní, rychlou, efektivní, přesnou střelbu. To znamená, můžete se těšit na Raw Concept 27 Low Kick ve černostříbrné barvě, potom na Raw Concept Low Kick 29 v Bombay Blue neboli modré barvě v kombinaci s černou a bílou a i Raw Concept 31 Low Kick, která bude s čepelí Jab a nově i s čepelí Speed, kterou vám jdu teďka představit. Od této čepele Speed si slibujeme velmi dobrou střelbu, kvalitní nahrávku a pro hráče kontrolu míčku na malém prostoru v rychlosti a budete si moct vybrat asi ze 6 barevných kombinací. 5 barevných kombinací bude i prodej i hned teďka v půlce roku 2021 a jedna limitovaná edice, která se bude jmenovat, můžu prozradit, Space Grey. Tak tahle limitovaná edice téhle čepele bude v prodeji na podzim roku 2021. Všechno se dozvíš brzy na sociálních sítích. Tak na závěr bych se s váma chtěl rozloučit, popřát všem pevné zdraví a doufám, že se brzy vrátíme do hal a budeme moct zase znovu hrát floorball tak, jako to bylo před pandemií. Mějte se hezky a užijte si rok 2021, doufám, ve floorballovým prostředí.